stalo? Zase vypadl internet. Zase nejde Wi-Fi, máš tam prostě? Mně taky vypadla, nevíš čím to je? Ne, mám si pojistky. Půjdem za Bouška není, no tak... Půjdem za Venco? Půjdem za Venco. Hej Venco, asi vypadly pojistky, běž to zkontrolovat. No vy jste to určitě, vy jste to po něčem zmatli, jako to není možné, kdo se to postará? Tak já nevím, že uložil do prčí. No vy jste to určitě, vy jste to po A dost, tohle už mě nebaví.